Přátelé, a pevně věřím, že máte čas si udělat dobrou kávu. A jak jsem avizoval v ranních zprávách, tak napsat o Ukrajině. A začal válka online na Blízkém východě a teď do toho může. Zvykáme na všechny ty hrůzy, že nám to vlastně přijde úplně, jenom tady zapnete telefon a okamžitě na vás jde. Knihu vůbec jako nechápu, proč jsem si ji nepořídil dříve. Perfektně dát poklonu. Velmi dobře je to seřazené Churchilla, teď teda z pohledu ruského autora, to se prý nesmí. To už je kulární. Tak musím říct, že tato kniha, my ještě dostaneme k Iránu. Rakety, jedna z nejlepších na světě, ne-li nejlepší na světě. Tak.